Já to nějak dneska nemůžu přečíst. Vážení drazí, oči, to je důležitý lidský orgán. I tedy pokud dokážete přečíst tato písmena, jste připraveni na další pohádku. Užijte si ji. Příjemný zážitek. Jak se stal Krtek Prďák lékařem? Pan doktor Nováček byl lékařem v okresní nemocnici. Nebyl to však obyčejný lékař, byl to pediatr. Náš pan doktor Nováček léčil děti. Sám sice žádné neměl, ale o to víc pečoval o své pacienty. Chápal totiž, že když jsou v nemocnici sami, je potřeba se jim pořádně věnovat. Doktor Nováček na to v nemocnici samozřejmě nebyl sám. Pracovala tam spousta dalších lidí, kterým se říká personál. Například pomocná asistentka pana doktora, sestřička, hlavní sestra, nový pan doktor, co se teprve zaučuje, starý pan doktor, který někoho zaučuje, a také pan primář, který všechny vede. Potom je tam paní uklízečka, zdravotní bratr, pan údržbář, no prostě spousta personálu. Jednou se stalo, že v nemocnici skončil malý chlapeček Honzík. A Honzík s nikým nemluvil, jen ležel a v jednom kuse vzdychal. Pan doktor Nováček s tím nemohl nic dělat a nemohl tedy Honzíka ani pořádně léčit. Když Honzík nemluví, tak doktor dost dobře neví, co ho kde bolí, kde ho co naopak nebolí, co ho kde lechtá, kde ho to nelechtá, kdy je mu fajn a kdy špatně. Doktor Nováček přemýšlel a pořád nemohl přijít na to, jak se dostat Honzíkovi na kobylku. Jednou šel z nemocnice domů a když přicházel ke svému domu a otevřel branku, uviděl krtinec. Pořádně ho to nadzvedlo. Nádherný trávník, který si už dlouho pěstoval, byl narušen hromadou hlíny. A že to byla hromada obrovská. Doktor na to koukal, kroutil hlavou a říkal si, to snad není možné. Kdo to tady udělal? To musel být ale borec. Pan doktor Nováček byl totiž skvělý doktor a proto si cenil každé práce a bylo jedno jaké. Ať šlo o paní uklízečku Mašu, která perfektně vyčistila celé oddělení, nebo o pana popeláře Josefa, který pokaždé, když odvážel popelnici, nezapomněl přidat nějaký vtip, nebo o obecního strážníka Jiřího Píšťalu, který řídil dopravu tak, že na křižovatce u nich v ulici ještě nikdy nebyla zácpa. Proto doktor Nováček dokázal ocenit také tu hromadu hlíny, která byla sice skvrnou na kráse jeho trávníku, ale zároveň jí nešlo upřít jistý půvab. Tak velkou hromadu hlíny, která by vypadala skoro jako sopka Vesuv, to ještě neviděl. To ale nebylo všechno. Představte si, že ta hromada mu přímo před očima dál rostla a občas se z té hlíny ozval takový zvláštní zvuk. Znělo to asi takhle. Když to doktor Nováček uslyšel, okamžitě zaklekl a pomalu, jako šelma v pralese, se blížil k té hromadě hlíny. Sotva se přestala hýbat, pan doktor stuhl s rukou nataženou jako gepard, když se napřahuje po kořisti. Jakmile se hromada začala opět zvedat a znovu se ozvaly ty zvláštní zvuky připomínající prdění,
dal se do pohybu i doktor Nováček. Najednou kouká, zhromady se sune malý černý tvor, krtek. Byl to docela obyčejný krtek a nebyl ani velký, prostě takový spíš krteček, který by se vám vešel do dlaně, kdybyste se ovšem nebáli, že vás kousne. Pan doktor se nebál. S hebitostí kočkovité šelmy švihl rukou po krtkovi, sevřel ho mezi prsty a zadíval se mu zpříma do očí. Krtek na něj taky kouká a najednou se na doktora usměje. Normálně se usmál jako člověk a potom si ještě prdnul. Prdnul si tak mocně, jako by zažehl raketový motor a vystřelil k nebi. Za ním se nesl zvuk připomínající stíhačku. Doktor sledoval, jak krtek stoupá vzhůru a míří dokonalým obloukem zpátky ke krtinci. Tak to ne. To si tedy doktor Nováček nenechá líbit. Rychle se přikrčil a skočil. V letu se přetočil na záda a než dopadl na zem, natáhl obě ruce k nebi. Také jeho let směřoval přesně k místu, kde byla díra do krtince. A zase držel krtka v rukou, ale tentokrát mu raději nechal zadeček volně koukat mezi dlaněmi. Klidně si prď, oddychoval pan doktor. Ale teď už mi neutečeš. A myslel si, že tím všechno skončilo. Konec překvapení. To se ale spletl. Krtek prďák se znovu usmál a v zápětí se stala ta prapodivná věc. Krtek totiž promluvil vysokým, ale kultivovaným hlasem. Dobrý den, pane doktore. Musím říci, že trávník i půda na vaší zahradě patří k nejkrásnějším, na jaké jsem v poslední době narazil. Je mi velkou ctí, že mohu tady u vás strávit nějaký čas. Kdyby pan doktor Nováček neležel na zemi, nejspíš by si z toho sedl na zadek. Ale takhle v leže jen vytřeštil na krtka oči a řekl: Dobrý den, jmenuji se Nováček doktor, tedy doktor Nováček. Krtek se usmál a odpověděl: Já přece vím, že jste doktor Nováček. Doktora to poněkud zaskočilo. A jak pak víte, že se jmenuji doktor Nováček a že jsem doktor? Pro pána, já vám vykám. Byl z toho rozhovoru s krtkem čím dál zmatenější. Krtek se ale opět usmál a řekl: Když jdu někam na návštěvu, podívám si přece na jméno na zvonku. A když jsem tam viděl napsáno doktor Nováček, hned mi bylo jasné, že budete mít určitě krásnou zahradu. Doktor Nováček se konečně trochu otřepal. Tak tohle ne. Ano? Tohle to mi nedělejte. Já jsem seriózní člověk. Pediatr. Nejsem žádný trdlo. I když teď najednou nevím, co si o tom všem myslet. Krtek prďák se usmál, jak měl ve zvyku. Vždycky se usmál, než něco řekl. Lidi to trochu ukonejší, i když mají trochu rozhrabanou zahradu. Pane doktore, já se jmenuji Krtek Prťák. Cestuji po světě a zrovna v tuto chvíli se nacházím zde u vás v Čechách, tedy přesněji na Moravě, ještě přesněji ve Slezsku a konkrétně tedy přímo v Ostravě. Berte to prosím jako svého druhu poctu. Jsem na cestách už řadu let. Doktor polkl. Musím si dát kafe. A krtek na to. Rád se přidám. Doktor polkl po druhé a řekl: Jak si přejete? A tak se doktor seznámil s krtkem prďákem. A
jak si tak povídali u té kávy, pana doktora něco napadlo. Milý Krtku prďáku, co kdybych vás vzal s sebou na oddělení? Mám tam jednoho kluka, který ne a ne promluvit a domnívám se, že kontakt s Krtkem jako jste vy by ho třeba trochu vyvedl z míry a možná by z něj mohla vypadnout i nějaká ta láska. Co vy na to? Krtek prďák usrknul trochu černé kávy, pošimral se na čumáčku a protože to byl Krtek společenský a věděl, že se u kávy neprdí, maličko, ale opravdu jen trošičku si uprdnul a řekl: proč ne? Pojďme na to, pojďme to zkusit. Hned druhý den vzal tedy doktor Nováček Krtka prďáka do své aktovky, kterou předtím vyslal polštářkem, a odnesl ho sebou do nemocnice. Zatímco Honzík ještě spal, propašoval Krtka prďáka nenápadně k němu do pokoje a strčil mu ho pod postel. Stihl to ještě před velkou vizitou. Pak šel do své kanceláře, uvařil si kafičko a začal se chystat do práce. I Krtek prďák se mezi tím v Honzíkově pokoji chystal do akce. Věděl, že kluka nesmí vyděsit, ale na druhou stranu také tušil, že má-li Honzík promluvit, musí ho přeci jen trošičku překvapit. Najednou ucítil, že se postel začíná vrtět a ozývalo se zívání a vrzání. Malinko si tedy uprdnul. Honzík zpozorněl. Podobné zvuky vydával obvykle jen on sám, navíc jen pod peřinou, protože se styděl a nechtěl, aby ho někdo jiný slyšel. Najednou se ozvalo daleko silnější prdnutí. Honzík se opatrně natáhl, kouknul pod postel a kdo tam nebyl. Krtek prďák seděl v klidu na zemi a koukal se na Honzíka. Usmál se a řekl: promiňte, nemohl jsem si pomoci. Honzík byl úplně perplex. Zíral na Krtka vytřeštěnýma očima a vyhrkl: to nevá, já to taky někdy nezvládnu. Usmívavý Krtek na to: a heleme se, panáček mluví. A proč bych nemluvil? Podivil se Honzík. Protože pan doktor Nováček říkal, že v tomhle pokoji neslyšel nikoho mluvit už nejmín 3 dny. Od té doby, co tady, panáčku, ležíte. Honzík sklouzl z postele, rychle vykoukl z pokoje a otočil se ke Krtkovi. Když já se hrozně bojím cokoliv říct, by to zase nebolelo. Krtek vzdychl a zakroutil hlavou. Podíval se na Honzíka a zase se usmál a řekl: jak ti můžou pomoci, když jim neřekneš, co ti je? Zkus to a uvidíš, že budeš rychle doma. Honzík se nadechl. Když já se fakt bojím. Hele, vezmi si mě k sobě do postele. Jo, a můžeš mě držet za packu. A až přijde vizita, tak zkus s panem doktorem mluvit, radil prďák. A přesně to se stalo. Přišla velká vizita, pan doktor Nováček a mladý pan doktor a starý pan doktor, který zaučoval toho mladého pana doktora, sestřička a vrchní sestra. A když přišli k lůžku, doktor Nováček povídá: tak co, Honzíku, dneska už si trochu popovídáme, nebo zase budeš jenom koukat a mlčet? Honzík skoro nemohl popadnout dech, ale pod peřinou cítil ve své ruce packu Krtka prďáka. Tak jo, asi budu mluvit. Všichni koukali jako blázni. Jen pan doktor Nováček se usmál a řekl: to je paráda.
Za chvilku se vrátím a popovídáme si o tom, co tě bolí, co tě nebolí, kde jsi lechtivý a tak dále. Honzík si oddechl a stiskl krtku prťákovi tlapku. A oba si společně pod peřinou prdli. Pak se tomu smáli a nemohli přestat, protože krtek prďák se nejen krásně usmívá, ale taky nádherně směje. Zdravotní klaun.